Tento pořad vám přináší televizní studio FilmPro a Klub přátel Klatovska. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu Ve stínu Černé věže a ne putování kolem Klatov. Nyní se nacházíme na břehu, na hrázi rybníčka, kde se říká v Dubíčku. Je to kousek pod Trslavicemi, které v podstatě jsou vidět tady za mnou. Nad nimi se rozkládá mohutný vrch Doubravy. A tento rybníček, k tomu se vztahuje také jedna zajímavá historka. Kousek za mnou se nachází Dobrovského klen, památný strom, který známe z románu Alojze Vojtěcha Šmilovského Za ranních červánků. Právě zde měl sedět Hajný Mrština, když sem dorazil Josef Dobrovský, který tehdy byl vychovatelem u Černínů na nedalekých Chudenicích. Zde se seznámil s Hajným Mrštinou a stali se blízkými přáteli. Hajný Mrština mu potom svěřil i své tajemství a to, kde ukrývá zakázané českobratrské knihy ve své skříši na Doubravě. Jinak tady vlastně jsou Drslavická luka, ke kterým se vztahuje také celá řada pověstí. Například ta, která říká, že jistý občan Drslavic šel kácet olši právě na tyto Drslavická luka a když už je měl celou podřízlou, tak ta olše nespadla. Kouknul se do koruny stromů a v té koruně uviděl čerta. S hrůzou utekl zpátky domů a když se po čase vrátil naspátek, tak čert už tam neseděl a ta olše náhle padla a tak uskočil a zachránil si život. Přestože kolem mě slyšíte hluk projíždějících motocyklů, tak nenacházíme se na žádných závodech, ale kousek od Tupadel, respektive mezi Tupadly a Drslavicemi, nedaleko Rybníčku v Dubíčku. A nad námi je motokrosový areál, odkud tyto zvuky sem doléhají. Skalisku za mnou se říká Skamenělá svatba, alespoň podle pověstí, které se k němu vztahují. Podle první verze pověsti tady procházel svatební průvod, který šel kolem Rybníčka v Dubíčku, a v jeden moment se skalisko zřítilo a zasypalo svatebčany. Druhá verze pověsti říká, že matka nevěsty proklela celý svatební průvod a ten skameněl. Každopádně obě verze pověsti se shodnou na tom, že v noci za úplňku je odtud slyšet hudba, že svatebčané ožívají a znovu zde tančí. Na přelomu 19. a 20. století sem vedla cesta a lidé sem chodili na vycházky. Dnes je cesta u skaliska zarostlá a za ním už zcela mizí. V roce 1881 vyšel v novinách Šumavan popis těchto míst od Františka Wildmana, kde se píše: dvě strmé lesnaté hůrky ohraničující Ladná Drslavická luka, východní Ouňovka a západní Bez, tedy Bezí zvané. Jejíž temena černými balvany končí a údolí hůrkami těmito tvořené ouží se víc a víc ku hranicím statku Bezděkovského. Několik kroků před nimi v březovém háji na hůrce Ouňovka vyčnívá černá buližníková skála, která částečně v neforemné balvany se rozpadla. Obyvatelé krajiny této nazývají balvany tyto skamenělá veselka. V Drslavické kronice se píše: staří obyvatelé drslavičtí ujišťují, že viděli o půlnoci, když měsíc přes blízký jedlový les do údolí na černé skalnaté balvany pohlížel, na tomto strašlivém místě četnou společnost tančiti. Tanečník s tanečnicí pohybovali se u veliké čerstvosti, zůstali ale vždy zádumčiví a němí. Tahy obličejů jejich se nikdy neměnily. Pohled na ně vzbuzoval žal, tichý bol a útrpnost. Ze skalnatých rosedlin zaznívala počas divokého tance veselá hudba pisklavých dud. Všechny osoby, jež bylo možno zde spatřiti, byly skamenělé. Klimatolog Jiří Svoboda ve své knize Keltské motivy v českých pověstech toto místo také zmiňuje. A to v souvislosti právě s pověstmi, které jsme uváděli,
o kterých říká, že by mohly být jakousi dávnou ozvěnou událostí, které se zde odehrály kdysi v dávné minulosti. A to, že tady se mohly na těch skaliskách odehrávat určité pohanské obřady za doprovodu hudby, a které snad prováděly ženy. Pokud se do těchto míst budete chtít dostat, vydejte se od Tupadel po silnici směrem k Drslavicím a po pravé straně si všimnete rybníčku v Dubíčku. K němu se vydáte a kousek za ním pokračuje cesta, po které půjdete několik desítek metrů a už na toto skalisko narazíte. Budu se těšit na setkání u dalšího dílu našeho seriálu. Tento pořad vám přineslo televizní studio FilmPro a Klub přátel Klatovska.